9 hodin 51 minut na Radiožurnálu posloucháte speciál vědecko-technologického magazínu Experiment. Stále jsme v Praze, Letňanech na veletrhu vědy. Víte, co je to těžká voda? Tak tady vám ji také ukážou. Kdyby nám doma tekla z kohoutku, tak se asi nedoplatíme. Používá se například v některých jaderných elektrárnách a její výroba je nesmírně náročná. Má být sladká, no a jestli tomu tak opravdu je, to teď vyzkoušíme. Chemik a popularizátor ze startupu RHAG Chem Miloš Večeřa je teď naším hostem. Dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Vy jste tu se svým projektem. Ten váš příběh nás velmi zaujal, protože vy pracujete v jaderné elektrárně Dukovany jako chemik v laboratoři. Loni jste tady na veletrhu vědy byl jako běžný návštěvník. Letos jste si ale vzal volno a postavil jste si vlastní stánek tady. Je to tak? Je to tak. Proč jste to udělal? Já jsem tady potkal jednu doktorantku a my jsme se tak bavili, protože já jsem trošku odborník, nejsem takový běžný návštěvník a ona mi říká, kde mám já svůj stánek. Tak to byl ten důvod. To byl ten důvod. Vy v tom stánku tedy představujete vodu a to ne ledajakou, tak o co přesně jde? Jedná se o těžkou vodu, takzvanou těžkou vodu. Je to voda, která obsahuje těžký vodík místo toho běžného lehkého vodíku. On je obsažený normálně v přírodě, ale jeho tam asi 0,01%. Kolem těžké vody byl velký boom před několika lety. Hodně se mluvilo o tom, jak vlastně těžká voda chutná. Vy jste ji přinesl, teď ji tu vidíme a vlastně vypadá úplně stejně jako normální H2O. A jak tedy chutná, tak to teď vyzkoušíme v přímém přenosu Radiožurnálu a potvrdíme tak ty vědecké výzkumy. Tak co mám dělat, řekněte mi. Jdeme tedy ochutnávat, já si to pokusím popisovat. Vezmete si pipetu. Ano, tak mám pipetku. A teďka nasajete. Malinkaté lahvičky, teď opatrně v pipetce již je tedy ta těžká voda. Teďka můžete ochutnat. Tak opatrně pár kapek dopadá na jazyk, dvě kapky, Martin teď ochutnává a bude hodnotit. No, je sladká, opravdu je sladká, je sladší. Opravdu je sladká. Je poznat rozdíl, jo, Martin. Je poznat rozdíl, já jsem před chvílí vypil tady normální vodu a teď nabíráte vy. Vy jste na ní zvyklí, podařila se. Je trošku jiná, je to trošku jiná. Já už jsem to testoval asi jednou. Ondro, chceš taky vyzkoušet? Dobře. Dobře, tak já natáhnu ještě Ondrovi tady sladkou vodu, těžkou vodu. Tak schválně, ano. No opravdu sladká, je jiná chuť. Ona je hlavně velmi drahá, tak proč tomu tak je a kolik to stojí? Ona je drahá proto, protože oddělení těch dvou izotopů je velice náročný. Nejde to udělat takovou běžnou chemickou cestou. Oni jsou totiž chemicky úplně stejný, ty dva izotopy. Jsou tam takový jako lehký rozdíly, takže se to dá udělat. Oni doopravdy, deuterium má levoučce jiný chemický chování. Hlavně se to teda projevuje ve fyzikálních vlastnostech a na základě nějakých fyzikálních metod jsme schopni pak oddělit ty izotopy. A kolik stojí tedy ta voda? Hodně. Tady ta byla drahá, tady těch 10 ml stálo asi 1700 korun, ale to byla jako dražší varianta, určitě by se dala zehnat i levnější. Takže on by to byl takový nejdražší panák asi v životě. Určitě. Na co se ta voda používá? Používá se v některých jaderných elektrárnách, kde se využívá přírodní urán, kde využívá se obohacený, typicky je to třeba v Kanadě. Mhm. A jak se to vyrábí vlastně? Tam je elektrolýza? Dřív se to vyrábělo elektrolýzou, dneska jsou i jiné metody, kde se využívá jako reakce se syrovodíkem. Je to taková soustava v parách, kde syrovodík reaguje s vodní párou. Co všechno, kromě této vody, budete dneska návštěvníkům ve svém stánku ukazovat? Máme tady taky periodickou tabulku prvků, která je složená z reálných vzorků, takže určitě zvu návštěvníky, kteří přijdou, ať se přijdou podívat. Pak tady máme nějaké experimenty s rodiem, protože já se zabývám chemií rodia a taky vám nabídnu svůj časopis. Miloš Večeřa, díky za to, že jste i vy byl tady v Letňanech na výstavišti naším hostem. Naslyšenou. Radiožurnál. Každý den s vámi. Dobrý den, jmenuji se Michal Malátný a rád poslouchám Radiožurnál, protože má vysokou kvalitu zpravodajství, má velice profesionální moderátory a je to obecně naše oblíbená stanice, když se vracíme s kapelou domů z koncertu. Taky ho mám rád, protože hraje českou hudbu a hraje hodně české hudby. Takže díky Radiožurnálu za to, co dělá a nám posluchačům přeju kvalitní a čistý poslech. Děkujeme, že platíte rozhlasový poplatek.